Jinak nevím, jestli vám to tady... Sun Tzu said, "The art of war is of vital importance to the state. It is a matter of life and death, a road either to safety or to ruin. Za studou čas pustil, za studou čas, no. Can never come again. Takže Janko bude dělat teď Dead to, and brought back to life. na ten sraz, který to mohlo být. Co bude dělat? Trika budou. Až tak, jo? Já jsem s tím počítal, že to udělám já, jenže víš to, pokud nikdo nechtěl jet a pak najednou bát, připravil se tu. Já bych to Po kolika ti budou trika? nevím, to jako to Tam 50 korun jsme to tak nějak počítali tady. je krásný. Pojďte se středat. A jak teda Dave, budou ty železně bude baru? No já myslím, že tam byl takový nějaký divný maskáč, takový zajímavý. Ale to byl jenom jeden z návrhů, tam bylo víc toho, tam zase záleželo na ceně na dodavatele a to bylo zase na něm, to já jsem to nechtěl kecat. Já uvidím, jestli mi to vyjde aspoň v tu sobotu sestavit. To bych chtěl myslet. Už mám to daleko. Jako to máš, ne? Kolik to máš? 30? Na pastviny 70. Pěkný to učil. Taky to máš 70. Ty nejsi Šuberta přímo, ne? Adolfovice, Jeseník. Jo, takhle, sorry. Tři, čtyřku a pak to ty padejta. Kde je Marta? Já už nevím. Sakra. No, Michale, ty to mají 300 let. Já to mám. To bylo špatné. Máš to pare, dejde teď, přesek. No, to asi. Tak tam si hraju. Jo, to. Tak pojďte středat takhle. Čas. Teď to bylo ofous, no. Jsem nepřijel to jednou tam. No nekecej, mlíkaří. Za tebou jede jogurták. Marta, ten už je rozpělej. Pojď Marta. Jardo nevěřil, mě jako náruživého abstinenta manželka nutí pít pivo. A já jsem vzal tu bačku toho obrádníku po dlouhé době. A fakt ideální napití, 10, prostě on nevypil si o tom, hele moc. Přes most. Hele, buď mi první 3 na kep, my se otočíme, jo, ostatní. Rozdělili se. Koukám na to. B29 starting black rap on nuclear
Nebo jim to jde kep. Byl to je stopu. Ty oni jsou tady. A pojedou nám dozad, budeme v plešti, Jardo. Asi pojede. Musíme být rychlí. Dráčku se mělo náš klep. Máme s Davem, nebo máme s váma? Je s Davem, je s Davem. Tam, že nepojížděj, nebo tě netrafí. Ty vole, dobře. Já už si myslím, že středa pěkná práce. Nesmíl vás trefit, jo, na kopu. Jo, to jsem, já jsem se rozdělil jednu do druhého. Krásný. Pan Michal, docela bys nám tam chyběl, člověče. Já vím, mám barák a na baráku tchyňu, tak co mám dělat? A zkusím to. Uvidíš, no, jak to vyjde. No, Já jsem říkal, ptal jsem se nic do dopředu, nikdo furt nic, a pak najednou bác. Ale je to pěkný, no. jinak Daváku, jestli se díval na to ramování, já mám na řidiči už přes 50% ramovací skill a to hodně pomáhá. Jako. To jo, aspoň tam pěkně, ty jo. Ty si musíme mít kontrolovaný náraz. Myslím, že jo, no, nějak tak. Proto taky strašně rád. Jo, buď to pojedeme, nebo zůstaneme. Jo, ale pojedeme jako ukazem, že tady středem takhle. Jo, dáme hečka. A uvidíme. To bude čas i vyrážek jako proti. Velitel musí jet první. Jo, tak já A nebo, když taky nedostanou, my tě dobijeme sami. No ráno to bylo pěkný, člověče, jak jsme zvedli tu budovu, ty 20% navíc, bomba. Každý nějaký 500 kostek, jo. a kolikátý se to děj? Ráno 8. Nemrtvej skoro. Do 10 jak půjde 8. Pojďte na kep někdo, tři. Radši. Hádem do ní. Začnu taka. Trak najezdí mi před tím. Jo, pěkně dostal. To MTčko je zaseklý trochu. No, ale teda. Pěkný. Vojáky naštvali, že nemají to, že nemají slevu na opravě na všechno. Opravy už nemám. To jsem jako prokaučoval. Já jsem prokaučoval poslední slovo na 5. Takže si chtěl koupit 5 americkou Artenu a...
Můžem? Já tam dám bombóny, ať to bolí. Je tam hečka? Já tam mám medvídky z Lidska. Plnoč. To už mám takový pocit, že nám to omil přes kole. Ale jenom pocit. Ne, dobrý. Mám jiný pocity. A pojďte do nich. Tak. To MTčko je Afonko. Pojďte tam, než to. Já mu Jardu. A dejte dál Jardu. Zapálí. A sakra. Ale vás třeba možná nabíjí. A ten Cromwell je na facku, Jardo. Jo. Taky zapěl. Na můj. Pěkně. Ještě dvě. To už nemá tam. Tak tohle byl pešek. Škoda. Tak má nestřílet celou dobu člověče. To nic, pěkná myšla. No, víc na střed, no. Čo, to se nemluví všechno. Teďka. Nevím, jestli tam seš vůbec. No, seš tam, no. Tak to je. Tak čte, tady tudy. Naší straně. No, jasně. Chudák děda. Akorát, když já to pustím tady u mě v obýváku, tak rádo přijde soused a řekne mi příště už to. A to máme domčo mezi sebou 1,5 m stěnu a ještě byla točka. Máš dvojdomek nebo co? No, v ulici, víš, jak prostě soused, nalepený barák. Jo, je. Tady mám takový bedník, který když si ozvučovali velký sál, jo, takže to pustím takový masakr. Jo. Tak první 3 na kebasy, co? To mě přikryjte, ostatní proti, přikryjte mě, dáčku, přede mě, pojď. Díky. Hlavně ty blízký tanky. Já se bez střelství nemůžu. A oni na mě taky nemůžou. Chudák dá. Ale na mě můžou. Ne.
Pouštějte na mě. Běda vám. Už se mi dostal. Ty vole, já trefil našeho. To mi minimálně 13 stala. No a Děkuju. Victims of the ambush, stains the ground with blood, fields of execution, murderous Odpovědek si rádi. soldiers turn to madmen, in the dead of night, fighting without fury, Asi mě nejde komunikace. eyes, they never knew we gave no Nikdo mě neslyší, je mi to úplně jasný. O čem mluvíš? Jestli to pojede ráno ve 4. Je mi to jasný, no. Jako bylo by škoda, jo, o to přijít, se jako, jo. Moc nejde najde. Tak to bude zajímavé. Vlastně jedou proti nám metře. Tak on Vítku, přemýšlej. já přemýšlím. To je moc těžké. No a potom mě tady prostředí. Takovým naběhnem do rány. Au. Přesně, pravá strana. Dobře, Honzo. Pravá strana za kopcem. Počkej, si naběhnout tím kamerou tam do rány a všude klimaxu, tak to je hotovo. A tuto je ta 85, bude mít půlový děl. Já to myslel, že mají tomu vkrytnout. Jo, jsem si není. Ale tak já jsem to ještě ty lodi, takže mám budu zpomalý. Jsem koukal, že udrželi tu verzi normálně, takže lodičky se dají normálně jezdit. Ty vole. Jsou tady. No, za císaře pána a jeho rodinu kou. Kálovilku ještě byl, to nabíjí dlouho. 85 klub. Tak, pěkný. To je 37 tam jede. A ty kryje vpravo vzadu. Pěkný. Jeden. Co ti dalo? Nemůžu zastavit. Neblás? Já to tuším, že vystřelí. Pěkně. Když netrefil Dejva. Ne, on střílel po Jardovi, minul. Přesně jsem uhnul, to bylo pěkný. Jedna ní.
Jo, to bylo přesně, no, to bylo spočítáno. No, víceméně náhoda, jo, že ty úředničnice. Allies regaining control. Your cities have ruined, some people in need. Still you go on as before. Spirit of defeat, fire of mile. Allies returning the rain. Hide on the ground as a coward you are. One day for the Narazíme ho. Jdem na něj, no. you will pay. We'll toss you away. Sooner or later we'll get you. Don't try to run. A ještě střela, nazdar. Your swing and you said was what you laid out. Angels, let us say your cry. One day we will make you pay for night time. Law and order pays the fine. Genocide Krásná práce. justified. Yeah, night time, prime time. Angels, let us see your crime. Ale kdybyste někdo měl zájem si udělat nějaký dvojnásobeček na nějaký 6, není problém. Jo, to je. Se říká pěkně daří, tak. Já tam třeba taky dám to svoji cizlu. Ne, já mám ještě jinou cizlu. Tak, nemůžu to přáhnout, říká lidí, tak stačí. Já nechám promluvat, tak se to střídám. No a teďka opakuj. Rondelama je budeme pásovat a KV2 je budou likvidovat. Jasně no. Zakapoval bych to tady nevěděl. Ne, to nastřídat klidně. A taky hodně ostrý. Nečka. No tak Romejci dá vole. Marťas. Romejci doleva, ale do města jenom další. A Marťas kousek k tomu hradu. Ne, tady přáli, aspoň tyká ten dokno. Jsem ho dneska plnou pračkou, tak spokojený. Znovu narozen, když jsem ho sprchoval plynou vodu, tak se klepal jako sypa. Dobrý Marťas, ne tak daleko. Jedou tam a všichni. Hele, Kromelici, jdem. Tady vpravo ten groval, jo, kusí, KV2. Krásný. Finnish lakes into Germany and USA. All the wars he came across. Cross of Mannerheim, an iron cross, a bronze or purple heart, one distinguished flying cross. Shout, now return his name. Držím. Soldier of the armies knows the game. It's the echo from the past. Rise from beyond your grave, son of Finland and the green beret. Ale pozor, no. Peace at last. Now real Tam rozbít takový ten malý baráček vedle něho. Necelé mozejve, má se to podát. Hele, to se ti řekne. Pojď jsem na to malíka. Co se tomu Honzu? Já jsem se tam trošku zasek s tím Hellcatem, ale už jsem volnej. Já jsem tě přidržel, no. is ours, marching ashore in the cover of night. Hide until dawn and the
Teď to pěkně podceňuji. Tak, kávy dvojky sente. Díky. Hoši, vy jste do mě stříleli jak u Verdunu. Já jsem ti taky asi díval, člověk. Mám 2000 kompenzací. Máš ode mě 2231, pokud to poškodí na tom. Honziku, tohle je ta cíla, víš? We are back in control. Force them to surrender. Take what is ours. Restore law and order. Back in control. Push them further out. Buď to zakopat, anebo já s Togem je normálně středem, ať do nás střílej a všichni ostatní nás budete chránit. Já to jsi normálně. Jak chcete. Takže jo. Jako tento. Jako tento. Já jde tady na tu chlapku. Hele, Marťásku, prosím tě, smí tam sem, hlídat. A kromelící, ty bych poslal sem na ten střed a můžu se nahoru. Já když tak pojedu tady na ten balkon. No. No, když si pojedou, že kromelíci se k nám stáhnou. Já s tou plechou tak něco střílím. Prejděte špatnou stranu. Asi. Ale kromelíci k nám, jo? Jdete zpátky. Že jsem nesvítil, ale jezdí tam Honza. Kromelíci k nám, rozsekaté ty. Tak my jdem na ně teda. Já dám toho kromkala jak jeda. Tohle teď 30, zkusím dát ty. Střílej do mě, jo, tak běžte. Já tam normálně si jedu. Kromelíci rozsekaté. Nejezdí tam Honzo. No tak já se tam nedoplácím jinak, že jo. Navíc mě teď střílej ty Jít TDčka. nahoře. A mě střílej ty TDčka. Pěkný. Teď jsme na jednu stranu všichni. Ne, blbý. Do toho města bych chtěl jet, Kromelíci. Eskadra smrti, Kromelíci Hellcat. Jo, my to otočíme tady. Já jdem čo pojít a zpátky. Vlevo, vek. Radši pohlíd jeden krok, no. Já jsem takový pomalý, co? No a já mám co říkat. Tady to právě. To tu všichni. Jo. Tak to Jdem vyhraj. čo toho Hellcata nahoře. Já jsem... Vypadá pěkně. Jdem čo polášit za tebou, ale jako víš co. Nikam nejedu, se tam říct tašle. No hoši ho. Máte to vidět taky. Jardo, nechceš to rašovat na ke? Jo, na to jdem. No nic jo. Máš tam pěkný znak, Jard.
mám 20 000, 12 zkušeností nádhera. Jsem si vůbec mohl zapnout nějakou zkušku misí. Tak Honzo, to jde vyhoď. Mek. Jak nám to krásně stoupá. Diploma. Ale už nemám moc čistek. Asi 4 ještě. Víš co, mi se takhle zase malinko rozrostla, dráčku. 33. Ale asi mě začí škoda, že nemám ruskou arty nebo německou arty, to je škoda. Ne, že víš co, že prostě víš co, asi nenastřelím ten pleniák. Crazy, čus. Čau, hele, mám ještě HKT bitvě, počkáte chviličku. Oj, jo. Díky. Ale po dobu už na kladu, žádný problém. Jo, se těším konečně, až zítra to můžu potvrdit, to snad ne, taková dlouhá doba. Akorát nový do čele. Proč? Ne, to nejsem slyšet. Tak to jo. Věděl, aspoň tady nikdo je, tam v tom klanu nikdo nebyl, jsem tam byl, tak jsme tam byli tak ve 2, ve 3 maximálně a jen tak to bylo třeba někdy na obřad, jo, ale jinak to pak nemá vůbec cenu. To nejdu. Ale lidi tam byli fajn, jako to jsme si pokecali, ale to nejde prostě, to jsme tyjo nikdy nejeli, byli asi tak 10krát obřad maximálně za celou dobu, jinak jsme nikdy nejezdili vůbec nic, protože nás bylo strašně málo, je nás dohromady 32. Tak to je dost. 32, 100 půlka úplný dementi a ta druhá půlka tam nikdo nebyl, takže... Asi tak, no, až jsem tam byl s jednou holkou. Bude taky. To tu velkou se naplní místě domče. To není kluk. To je holka. Kdo, prosím tě? Domča. Domča. No. Jako fakt? No fakt. Naše vestička tam mám. Tak to je hustý, jo, podle hlasu mně přijde, že to je kluk. Já ti říkám, že nevíš kam zvez. Tady si to, jak to celé spůlkou a už je Ale nevíte, jak to, že mám ještě toga na zbývajících 15 dnů najednou. na 15 dní ještě máš. No, ne. Jo, no dobrý, ten trošku debil. Tady není normální. Sakra. Shining heartbeats no more. Purity. Tak moc se vám tuga. Přemýšlím, že si asi vyzkoumám 5916. Mně přijde, že by tady na to byla docela ideální. Jo, dobrý. Hele, tak kucí, já odsputujem tu pěšinku sem, nahoře, já dál nepojedu. Postav se na školu. Jo, děláš si srandu, Frejar. Já nevím. Tak ty vole, já fakt nevím. Hele, kromelící normálně na střed.
Dave sem a Domča s Honzíkem pojedou sem k té vodě, na ten ostrůvek. Kam mám jet já? Jedz s chodem. Takhle je to roztržený, ale tam nasvítí, tak mize. Oni budou kempit, myslím. Hele Dominiko, jo, tak neblázni, jo, nech se zabít. Jo, to jsem já. Zpátky draku. Stáhnout se na okuci z toho středu. A z toho ostrůvku jim můžete. Jaký pomoc? My už se nestáhneme, ale Helka by nám mohl pomoct ze zada. Jo, crazy. Pichni jim. Sorry, to jsem... Máme tu všecko. Domčo, Honzo, na střed. Jo, jedu. A crazy zpátky, všichni couvat, kluci. Všichni couvat. Pokud to půjde takhle. Ale nenalítnout, jo, Domčo, nechte už takový je zpátky. Nech tady, no. Nechte se dolů. Já už to plazím. Teď tam teď neměl. Domčo, Domče tam má vlevo někoho, vpravo. Se tam nějak dostal typ. jo, já už mu dám. Já taky. Chce to zhasnout, než vyjedou tam. Už zas. Honzo, zpátky, colej, nechte je mě. Hele, já vím krásně jednu šutku. Aha. Mně to přijde 167, ale já to moc nikde. Co to je psilonka? A je to přijde. Ne, vy jste moc blízko, Domčo, kde jsi? Je tam. To je špatný, no. Honzo, prosím tě, nasvítit vleku. Je to jedno nasvícení, jo. Jo, 67 za mnou. Jasně, to... Jsem to moc roztrh, sorry, ruci. Ale Honza je má na střílení. Aha. Tohle jsem poprká. To moc roztrh. Můžete najít někoho jiného, já musím končit, já musím ještě se psem a pak jdu si spát, se nezlobte. Dobrý, dobrý. A dík. Jo, měj se. Jdi, čau. Čau, čau. Já to zavědím. To není perfekt. When freedom burns, the final solution.
Klíčou. To taky. Zleva. Ježiš, no a dobře jsem to musel. No. Nápad. KV2 Cromwell. KV2 stavím sem. Před mě pojede dvojkou Honzík a vy ostatní korytem. Kam mám je? Honzo, projedeš před KV2 a toga, jo, doprava. No to háčko, hájem. A my to bereme korytem. Mě tady právě vlastně dopravu. Neviděl. Kde, vlk? Jako co? Takový. Kolik má kilo? Já nevím, asi 2, 3, 4, 5. To je krásný, na zelení je mlčí. Já na vás počkám. No dobrý, já. Ale zůstal bych tady, jo? A vy jste, jo? KV2 to. Je to, měl by se trochu stát. Ale jestli budete čekat na tuka, tak nevím. Co? Mám medvíčnou. No už dávno. Já jdu tam. Au. Teď to vyhrá tady s pískem. Nechte mi ty baránky. A slice of a knife to approach, and the blood turns to ice. Talvis Sultan, right? Nation's thine, all was yours. Strike it where it hurts. Fight, hold your ground. Winter war, reinforce the line. Ještě vystřílím. Nation's pride, all was yours. Strike it where it hurts. Fight, hold your ground. Winter war, Teď si já budu asi 5 minut AFK, minimálně. Jo, já teď tak. Dáčku. Dačky. Najdem. Víkend. Jo, když tak zavolej. Počkej, ty jsem dal číselníka, víš? A máš ho dekrát, teď tím tam malá. Čo času, jo? Hele, židění, nazdar. Tomáši, musí zvačku. Dej si telefon na ucho, až tady Luku struktura. Ale jak to někdy. Ty jsem do tom jsem tak slyšel. Já jsem to jdu na chvíli. Tak jsem dal Michala. Na večer Michal má teďka potřebu odskočit. Zvačku. Kuvařka, Cromwell, hejčka, ty vole, prk.
Hele, já, teď si to rozhoďte, protože tu minulou jsem posral se. Prostě rozhodnutí, jo. Ty, pravou stranou, ne huby středem, jo. Je na střed. Byl tu není, jo. Padlo, jo. Půjšet. Domčo, tam se špatně skáče. Marta, spojď si mnou, Já tam nejdu. Budej, první ne. Tak to je teď takový chytrností. To je veliký. Dejte Jarda, obejte to. Jo, kdyby byl ten shooter v prostředku náměstí, ty vole. Jsem ta... To bylo výjezdy. A paní pomáhám, nejve. Už jdem na něj. To je to vždycky.
denn Freunde geben mir über alles, immer. Ich will immer für dich sein, für immer. Deep inside my heart, für immer. Deep inside my heart, für immer. Deep inside my heart, I see you and me. So lange Zeit sehn ich mich nach Ehrlichkeit, vermiss ich dich Geborgenheit in Freiheit. Mut und Kraft führen mich durch jeden Tag, begleiten uns in tiefster Nacht, bald geschafft. Ich will mein Leben für dich geben, immer werden alles überstehen.